Vlak Eurocity číslo 115 linky X1 dopravce České dráhy do stanice Grachov Mluvný a Přemýšlov Mluvný s odjezdem ve 13:50 přijede k nástupišti číslo 1. Eurocity train number 1159X1 operated by České dráhy from Praha Hlavní nádraží is now approaching platform number 1. This train continues to Krakow Mluvný and Přemýšlov Mluvný, scheduled departure at 13:50. Vlak Eurocity číslo 131 linky X4 dopravce České dráhy do stanice Ostrava Svinov, Přerov, Břeclav, Bratislava, Lavra Stanica a Budapešť Demokraty Váta Tvar s odjezdem ve 13:51 přijede k nástupišti číslo 2. Eurocity train number 1319X4 operated by SKA from Budapešť. This train continues to Ostrava Svinov, Přerov, Břeclav, Bratislava, Hlavná Stanica and Budapešť Hlavní Bajovar. Scheduled departure at 13:51. Vlak Eurocity číslo 131 linky X4 dopravce České dráhy do stanice Budapešť Nyugaty Vájauvar s odjezdem ve 13:51 přijede k nástupišti číslo 2 na kolej číslo 2. Eurocity číslo 115 linky X1 dopravce České dráhy do stanice Přemýšlov Mluvný s odjezdem ve 13:50 přijede k nástupišti číslo 1 na kolej číslo 1. Eurocity train number 1159X1 operated by České dráhy from Praha Hlavní nádraží is now approaching platform number 1, track number 1. This train continues to Přemýšlov Mluvný, scheduled departure at 13:50. Eurocity train number 131X4, operated by České dráhy from Warszawa Gdańska, is now approaching platform number 2, track number 2. This train continues to Budapešť Vájovar, scheduled departure at 13:51. Rychlík číslo 347 linky X1 dopravce České dráhy do stanice Český Těšín a Žilina s odjezdem ve 13:55 přijede k nástupišti číslo 1. Fast train number 347 line X1 operated by České dráhy from Ostrava Svinov is now approaching platform number 1. This train continues to Český Těšín and Žilina, scheduled departure at 13:55. Na
Zastávka Vysoká nad Kysucou, Jižním Bělčou a Matou pravidelný odchod 21 hodin 13 minut stojí pri Makovskom nástupišti Koľaj 1. Upozorňujeme cestujúci, že v tomto vlaku je zavedený samoobslužný výpravný systém.